Hello there, tady Heres Lord, známe hru z VZ. A vítejte opět na plově mého destruktoru. Proč? No, tak asi vám podle názvu došlo, že se dějou další novinky. A tohle jedno z videí, na který jsem se bohužel netěšil dělat, není to nic proti nikomu videom, jenom upozorňuji, je to čistě informativní video o kanále. Tak nám momentálně za 2 dny, no, za 4 dny, pardon, končí léto, prázdniny, řekni tomu, jak chcete, 2024. Což pro mě neznamená nic špatného. Ale pro kanál, jo. Jelikož je čas, kdy já se opět vrátím do práce, takže videa budou vycházet aspoň minimálně jednou týdně. Nebo dvakrát, když budu mít předtočeno. Ale já v 7 ráno odcházím do práce a přicházím v 3:30 odpoledne. To znamená, že já toho volného času fakt moc mít nebudu. Abyste s tím počítali právě, že videa budou vycházet opět pravidelně. Budou vycházet Minecraftové videa? Momentálně. To, co jste viděli dneska, epizoda 20 kolonizace, bylo poslední natočený video, jinak už teďka nic nemám. Krom, jako ze survivalu, krom nových módů pod lupou, který vyjdou v sobotu. Když tohle točím a vydávám je čtvrtek 29. srpna. Dnes jsem vyleveloval na level 28. Pokud jste nepochopili, 29. srpen je den mého narození. A to je taky jedna z informací, kterou jsem jako moc nechtěl zveřejňovat, ale ono to je v podstatě jedno. Ale tady vzniká jedna z dalších věcí. A to je, že proč videa budou pozděný, je důvod za prvý. Jdu do ty práce. Plus teďka budu mít 2 týdenní dovolenou, na kterou jsem se těšil celý rok. Co znamená, že já tam budu točit vlog, jako každý rok, když letím na dovolenou. A co je důležitější, nebudu tam, krom toho vlogu občasního, že prostě ukážu novinky, co se tam dějou, povím o informacích a takhle. A to je všechno. Jinak já se to chci čistě užít. Budu kompletně bez internetu celý 2 týdny. Takže asi tak. Jakoby bez internetu budu mít ale internet, ale nebudu nic uploadovat, nikam nic psát. Kompletně se offnu z Discordu. Krom občasného podívání na telefonu, jestli se něco neposralo nebo něco. Takže asi tak. A abyste viděli harmonogram, jak se to bude měnit. Momentálně teda 29. Příští týden 8. odlétám a vracím se až 29. Co znamená, skoro celé září budu v úvody na pláži. Mezitím bohužel 70-80% sledujících bude sedět ve školních lavicích nebo na praxi. To je jako jedna věc. Druhá věc je to, že já aktuálně dělám na jednom větším projektu, který chci, aby dopadlo dobře. Zatím vám info o tom žádný dávat nebudu. Tak, no a jak jsem řekl o ty novince, co se bude dít, no, dozvíte se o tom sami, je to jeden z projektů, na kterých už dělám dlouho a hlavně na tom nejsem sám, mám s ním jednoho člověka, který mi s ním momentálně spolupracuje, což je super. A
Já to nechci nějak napínat tohle video, řekl jsem všechno důležitý. A my se uvidíme u další produkce. Čau.